Takže čus lidi, vítám vás u nového videa. Nevím, co to je. Slyším zvuk. Jmenuje se to Pinball. Jak se omlouvám, nejde mi net, tak jsem si řekl, že prostě jsem se našel v kompu nějaký hry. Nemám tam žádný, a tam mám tak CS takhle. No tak budu natáčet jakoby tohle. Tak jdeme. Takový video na to, na zabavení. Jo. Jinak s Címou budeme natáčet možná v úterý a ve čtvrtek, to je jedno, tak jednou týdně, možná i víckrát. Budeme natáčet hlavně SFko, pak nějaké hry, třeba onlineovky. Onlineovky jsme chtěli Happy Wheels, třeba, nebo nějaký onlineovky, já ani nevím teď. Jo, budeme, Címa bude natáčet, jak se mi říká, Címa bude natáčet Euro Truck Simulator, nebo jak se to jmenovalo. A já budu natáčet teda ty onlineovky, protože on bydlí. My chodíme jenom spolu do školy, tak němu zajdu vždycky po škole a natočím nějaký video. Jestli chcete teda. Jestli budeme mít aspoň nějaký odběry, tak děkujem. A sakra. Že bychom, děláme to pro vás, tak prosím si toho nějak božte. Já teď jsem řekl kravinu, to je jedno. Ale jestli vás to nebude bavit, tak nám napište do komentářů, ať jakoby nenatáčíme, že to nikoho nezajímá. Jestli vás to bude bavit, dávejte lajky, odběry a tak, komenty. Jo, dokončil jsem takový malování, jakože jsem maloval na počítači. Namaloval jsem domeček. Jestli se tam bude víc jak jeden like, tak dám další. Ale no, ta nuda. Já se prostě furt nudím, dávat ještě jednou. Já se furt nudím, vstupuji nejde internet a musím hrát nějaký kravenky. Tak jsem si řekl, že si pro vás natočím. Jo, a když tak sdílejte naše videa, ať je vidí víc lidí a lajkujte, prosím. Budeme přestávat bavit. Za chvíli už budeme končit. Ale prosím, ať už nezprovozní ten net, mě to nebaví. Ne. Je to zábava a furt prostě nevím, co vám mluvit. Jsem to nějaký kravin.
Kolik mám? Schválně si udělám rekord. No, já jsem chtěl natáčet CS:GO, Counter-Strike, ale nějak na tom Bandicam to nejde, furt se to jako vyskytá. Tak byste byli tak hodně, jako poraďte do komentů nějaký ty natáčecí prostě ty kravinky. Kromě Frapsů, Hypercamu a toho Bandicamu. Nějaký prosím mi dát do komentu. No, já si myslím, že ty videa by vás mohly bavit. Budeme natáčet hlavně SFko, dělat nějaký to elementy, jak jsem říkal. A to bude. Tohle video je jenom prostě, že nemám co dělat, tak jsem si řekl, že to prostě pro vás natočím. Jo, prostě víček, tak pak už bude konec. Takže. A do těch komentů nám napište váš názor, jestli máme furt to točit, anebo už se na to vykafat. Napište nám, jakou hru můžeme natočit, jestli chcete. No, my to natočíme. No a prosím, napište mi do komentářů. Ježiš, ty máš XPčko, ty jsou starý a takhle. Dnes to nemůžu, se mi prostě vybil ten, teda rozbil, jak jsem říkal, Windows, tak. No a ten chlap, co mi to opravoval, tak mi tam dal prostě XPčko. Nevím proč. To je jedno, já se s vámi naučím. Čus u dalšího videa.